Jako, proč? Dělej, A on bručí, vole, když ani nevím, když udělám tohleto, vole, chodil, bručí, veď. Jméno ty kus... Cigarek nevím, co to šlo. Jo, nehrozný prasa, jo. Čup. Ale ty jsi přišli? Tak nevím. Jo, jako smrdí si kutě zůby, tak. Jo, proč je černej? To není třeba bílej. Co, já to byl domů? Podívej se na ní taky nasmejší nějaké. Už se takhle běhá Knížova. Už se to, že takhle běhá po ulici, kámo. Takhle se mi Pokud ho tam vidím, pokud ho tam nevidím, to je fakt vtipný. Takhle se mi líbí. Já to byl stejný. A polivek? Tak ne, no, asi dostat. To vypadá, kdybych si hrál úplně s ničím. Tak je černej, ne? Tak nevidím. Jo, pojď, vejku. Konec. To víš, že normálně bručí. Já mám hlavu, jak se zabručen, no. Ještě 15 sekund. Víš, jak držku je všechno vzadu, musím se vyfotit. Děkuju.